Ahoj, já Šnej zdravím a vítám vás u druhého vlogmas. Dneska je 2. prosince a tenhle ten úvod natáčím až v podvečer. Důvod je takovej, že jsem měl ráno totálně blbec a všechny rutinní akce, rutinní činnosti, které dělám úplně běžně, mi trvaly dvojnásobek času. Takže nebylo to tak úplně, že bych nestíhal, ale zkrátka bylo to strašně těžký celý. No každopádně, proto to natáčím až teďka. V tom minulém videu jste mohli vidět, jak zdobím byt, což vidíte částečně za mnou. No a co budeme dělat v tomto vlogmas, to se dozvíte v následujícím snímku, takže nebudeme to nějak zdržovat a pojďme se na to vrhnout. Tak už se chystám do práce, dneska byly ráno 4 stupně, je hezky, sucho, takže jsem vzal T-Rexa, abych ho se projel na trošku dálku, protože já jezdím až do Ústí do práce, takže ho beru sebou. No a ještě úplně nevím, co dneska budu dělat, mám tam zase nějaké věci, protože by mě zase měl přijít jeden balík, ale takový menší jenom, no, takže uvidíme během samozřejmě dalšího, už druhého vlogmas. Tak jsem to počasí nějak přecenil, i přesto, že nikde to nepsali, tak mží. Ale je to taková ta, víte co, to je z té mlhy, jak je všude kolem a všude přítomná. No, takže tak. Tak jdu akorát z práce, je 3:30, ještě se stavuju pro svou drahou polovičku v práci, protože to akorát tak vychází a dneska jsem si předsevzal, že musím natočit nový video, protože už mi psal Robin pod ten vlogmas, který jsem už zveřejnil, že kdy bude teda další Jurassic World, takže bude zítra. Protože dneska to natočím, zítra mám volno, mám nějaký pochůzky a jdu ke kadeřnici, takže v mezidobí vyjde samozřejmě to video. No a zrovna jsem si říkal, jaká už je tma a přitom není tolik hodin, jo. Je to šílený, tohle je jedna z věcí, kterou fakt jako nemám rád na zimě, to, že je takhle brzo tma. Fakt je to nepříjemný tohleto, nebaví mě to pod ta zima. Tak už čekám a musím se pochlubit celou dobu. Jsem byl bez střechy. Jo, ono to fakt člověk, co tam nejede, tak to nepochopí, protože to auto má fakt tak silný topení, vyhřívaný sedačky, k tomu kombinace, vyhřívaný volant a fakt i ve 4 stupních se v tom dobře jede. No, ale budu to muset zatáhnout, protože moje drahá polovička tenhle ten názor úplně nezdílí. Ale je to tak! Já už jsem doma a ještě jsme byli v obchodním centru Pivovar, jelikož tam byla ještě jedna knížka k vyzvednutí a při té příležitosti jsem byl v Actionu, kde jsem si koupil tyčinky, které mi došly, které si kupuju přímo tam a zároveň jsem potřeboval nákupní tašku, jelikož jsme pak jeli do Alberta, měl jsem to v plánu vlastně celou dobu, ale zjistil jsem, že v T-Rexovi v kufru nemám jedinou nákupní tašku, všechno mám asi v Renaultu, to je tím, jak jezdí člověk 2 autama. No a zároveň teda pak jsme byli přímo v Albertu, protože už jsme neměli skoro žádné jídlo doma, nebo jo, ale víte co, prostě už se z toho nedalo nic udělat. Takže jsme byli tam a já nevím, jestli to máte u vás taky, ale vím, že třeba v Ústí v hypermarketu to není, ale my tady máme takový ten modernější Albert, kde už je takový ten pípák a já úplně miluju, že si tam napípám, co potřebuju, pak si to zaplatím na těch samoobslužných kasách a vlastně s nikým nekomunikuju. Jo, když mám takový ty asociální dny, což mám zrovna dneska, mi tak přijde, tak to úplně přijde vhod. No a díky tomu je Albert můj nejoblíbenější hypermarket a chodím tam fakt často. No a mohli jste si všimnout těch barev okolo, je to kvůli tomu, že jsem slíbil, že dneska natočím ten Jurassic World Evolution 3, tak abych to stihnul a zestříhal a do zítra vydal, tak není čas ztrácet čas a já jdu na to. Tak mám hotovo, jdu to ještě sestříhat, ať to zítra můžu vydat. Takže z dnešního dne to bude asi všechno, potřebuji si ještě udělat večeři nějakou, no a uvidíme se zítra.
Dobré ráno, dneska je 3. prosince a mně se podařilo udělat vstup hnedka takhle z rána. Je to kvůli tomu, že jsem dneska doma, jak jsem říkal, mám volno a jdu odpoledne ke kadeřnici. Zároveň teďka nahrávám na YouTube ten Jurassic World Evolution 9. část a vyjde to asi ve 12 hodin. No, zároveň tím, že mám volno, tak jsem se řekl, že navštívím své sestry, protože jsme se už delší dobu nesešli a jak už jsem říkal v minulém vlogmas, tak moje sestra mladší, ta bydlí ve stejném domě jako já, nade mnou. A moje starší sestra, ta bydlí jenom přes zahradu, jo, takže my opravdu bydlíme takhle blízko sebe. No a nebylo tomu takhle vždycky, protože já jsem teďka koukal i na ty starší vlogmas a tam jsme za Luckou, což je moje starší sestra, byli v Ústí nad Labem v jejím bývalém bytu. Takže to bylo opravdu někdy před těma 9 rokama a tam byly i nějaký záběry a bydlela v Ústí právě. Takže my jsme se takhle sešli v Děčíně nakonec. I přesto, že jsme všichni z Děčína, tak jsme nebydleli vždycky v Děčíně. Jo, naše vlastně první bydlení, Lucka bydlela v tom Ústí, já jsem bydlel v Chabařovicích, to je město mezi Teplicema a Ústím nad Labem, jo. A pak nakonec nás cesty svedly zpátky do Děčína. No, takže takhle. No a to je tak nějak jako plán na dnešek, jinak nic extra jsem si jako neplánoval. Plánuju samozřejmě nějakou procházku, ale to chodím každý den, takže to pro sebe ani neoznamuju, takže vám to říkám. No a jinak uvidíme, co se verbí. Tak je právě 12 hodin a já jdu vařit, abych měl jídlo i na zítra, protože nerad vařím potom odpoledne, když přijdu z práce. Takže dneska, když mám volno, mám čas, tak jsem se rozhodl teda udělat jídlo. No a tady jsem v Albertu včera koupil indické curry madras, které já dělám docela často, respektive často dělám ty recepty z Alberta. Mezi zeleninou tam máte takové ty krabičky papírové, ve které máte přísady, máte tam recept a dle něj potom vaříte. Přijde mi to jako super nápad, myslím si, že žádný jiný obchod to v tuhletu chvilku nemá a já, jak říkám, podle nich vařím poměrně často a moc mi to chutná. Tak už to tady stříhám pro vás, ten vlogmas. No a já jdu pomalu vytáhnout auto z garáže a jedu se nechal stříhat. No a pak ještě musím vyzvednout nějaký balík, další. Mně už to přijde trapný, já si připadám, že nedělám nic jiného, než jenom sbírám balíky. Tak mám ostříháno a můžu jít domů, protože už se těším na tu procházku, jelikož si přijdu strašně dneska neproduktivní, co se týče mých nohou.
No a tohle už je z druhého Vlogmas všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, hoďte mi tam určitě like, napište mi nějaký komentář, klidně i k tématu a my se uvidíme u dalšího videa. Buď u Vlogmas, anebo nějakého herního. Mějte se hezky. Čau.